V Janovicích nad Úhlavou se v budově městského úřadu slavnostně otevřela výstava loveckých trofejí za sezónu 2012-2013. Ta výstava je putovní, my ji každý rok směrujeme do jiné lokality a právě v letošním roce se dostalo na Janovice. Místní sdružení výstavu nikdy nepořádalo, takže je to jejich premiéra. Myslím si, že se toho úkolu zhostili velmi dobře. V rámci doprovodné akce tu zahrála pošumavská muzika. My samozřejmě se snažíme nevystavovat jenom lovecké trofeje, i když to je priorita té chovatelské přehlídky, ale jsou zde i k vidění obrazy, jsou zde k vidění i dětské kresby ze soutěže My a příroda 2013. Na okrese Klatovy je 110 honiteb, které spadají pod tři pověřené obce Klatovy, Sušice, Horažďovice. My od těchto obcí máme pověření k pořádání chovatelské přehlídky. Je zde zastoupena veškerá spárkatá zvěř, která zde teda na okrese Klatovy žije. Co se týká ty naší největší zvěře, jelení, tak máme zde vystaveno 57 jeleních trofejí. Dále zvěř, která se nám sem rozšiřuje, hlavně z Plzeňska a z prostoru Karlových Varů, to je jelen sika, tak těch je tady zastoupeno už 10. Co se týká dančí zvěř se nám hodně rozšiřuje na okrese Klatovy, takže letos už jsme tady vystavovali 68 trofejí. Co se týká mufloních, těch jsme vystavovali 19, 8 zbraní kňoura, a co se týká naší nejhojnější zvěře, to je zvěř srnčí, tak 950 vystavených trofejí. Jako každoročně se při této příležitosti udělovalo vyznamenání myslivcům z okresu Klatovy. Udělali jsme od toho nejnižšího, to je čestné uznání, věrnostní medaile, ta se uděluje za 30 let nepřetržitého členství v Českomoravské myslivecké jednotě. A pak jsme udělali vyznamenání za zásluhy o myslivost 3. stupně a 2. stupně. No a byl zde i vyznamenán nejstarší člen pořádajícího mysliveckého sdružení Janovice, pan Miroslav Martin.